teď jsme tak byli celý život jakoby ušlapávaný a teď najednou jsme měli postavit a jít proti těm, který vlastně ovlivňují to, jestli dostudujeme nebo nedostudujeme. No. A právě proto tam byla potřeba jako opravdu to, ta víra, to ryzí nadšení, aby člověk nes ty následky. Ještě teda jsem si vzpomněla na jednu věc. Můj dědeček, on byl vysoce postavený tady v Liberci, kdysi byl to generální ředitel Totexu a tak dále. No a v 69. se postavil samozřejmě na špatnou stranu. Takže při prověrkách ho vyhodili z práce, pak dělal nějakýho topiče. To si pamatuju jako malá holka, že jsem za ním chodila do kotelny. No a já jsem, jako když to vypuklo, první jsem volala ne mamince, já jsem volala babičce a dědovi, protože vím, že na to zařvali a že byli prostě takový pokrokový. No a co myslíte, že mi řekli? Babička říká, Jarmilko, já napeču buchty, pojeď k nám, do ničeho se nemíchej. To je ta zkušenost, kterou my jsme neměli a proto jsme byli ochotní ty následky níst. Jo? Děda s babičkou, já myslela, že budou já se řeknu, výborně, Jarmilko, jdi do toho, prostě už je to tady. A ne, protože prostě to zažili, když se to nepovede. Co to potom obnáší, že jo? Co umí komunista udělat s člověkem? Já myslím, že je na čase se jít do ulice. Trošku se nám to tu vyměnilo, že tu máme jakoby dvě strany, které se střídají. Mně se teď líbila výzva. Já si myslím, že cesta je prostě, byť ta politika vždycky asi trošku špinavá, tak myslím, že tady už je to moc, no, že by to chtělo prostě risknout a zkusit zvolit nějaký malý nový strany. Nevím. Já si zase myslím, že i když říkám, že je na čase vyjít do ulic, takže dneska člověk nemusí být tolik opatrný. Pořád věřím v to, konec konců jsem novinářka, že jakoby ta, minimálně ta svoboda toho projevu, aby člověk prostě mohl říct, co si myslí, tak tady je. Čili v tomhle smyslu se asi nestávám nějak opatrnou, jenom už dneska vím, že některé věci má smysl říkat, některé ne. A snažím se říkat to, co jako, aby ty slova padly někam na úrodnou. Takže myslím si, že v tomhle opatrná nejsem. Jsem opatrná za volantem a tak. My jsme se naučili takových věcí, které jsme neuměli předtím za ten týden. Já si pamatuju, že samozřejmě ty schůzky byly dost bouřlivý, protože, jak říkám, bylo velmi těžké se orientovat, takže v podstatě se tam probíraly situace, kdy opravdu každý přinášel argumenty a snažili jsme se prostě rozklíčovat, co a jak dál. No. Ale myslím si, že vždycky nakonec to dopadlo tak, že když se ty dveře otevřely, tak jsme nějaký společný, na něco společného jsme došli, že jo? Protože jsme samozřejmě nechtěli, aby... Já ten pocit, ale byl asi do odpovědnosti. No, no a jako vystupovat nějak jednotně, protože vlastně to bylo o tom, že studenti chtěli za co si bojovat, vyjádřit se, ale nějak to muselo směřovat jednotně, že jo? No. Aby jsme se, takže my jsme se, ale za těma dveřmi se hádali, to je jasný. Zní to blbě, ale ono už je to 20 let, takže já vlastně spousta konkrétních situací jsem zapomněla. Zůstává mi takový jako dojem, že jo, a pár jakoby silných okamžiků. Taky říkám, já jsem hodně času trávila v té Praze, jo. Tam se hádalo míň, tam jako jsme přinesli nějaký názory, ale v podstatě to drželi v rukou, že jo, Martinisík a tak. Tady se hádalo víc. To je ono, že ty lidi se musí dohodnout na něčem a jsou tam prostě dva silný protinázory. No. S kým se stýkám? No, z těchto lidí moc nikým. Občas vidím, ten snad nebyl přímo ve stávkovém výboru, ale tam se potal Jirku Jiroutka, to je fotograf, ten, že je tady v Liberci. Pak jsme měli divadla nějaký sraz po škole, asi 10 let po škole, a jsme byli na Moravě ve sklípku. Ale jinak vlastně... Takže ten stávkač, tím se... Jsme rozlezlí, vlastně moc nás není v Liberci. Já si pamatuju, že hodně důležitý člověk tam byla Pavlínka, která držela pokladnu. Za to jí obdivuju, protože tam lidi nosili normálně, že jo, peníze, příspěvky, všecko. A ona opravdu jako všecko zaznamenala. Tak, a to jsou takový ty neviditelný, že jo, který prostě... nechodějí řečnit a nechodějí po schůzích, ale kdyby jsme je neměli, tak... Pak si taky pamatuju, že vlastně byli dobrovolníci, kteří nám dělali řidiče i s autem, tak do dneška si pamatuju toho chlapce, který jel se mnou pro kryla a který jako hodně se mnou jezdil a to byl, jako byl trošku postižený,
ale prostě to byli lidi, kteří skutečně seděli v autě v tom mrazu před kolejema a čekali, jestli někdo nepotřebuje někam dovíst, to je taky obdivuhodný. Samozřejmě ve svých soukromých autech, že jo, to je jasný, no. No, prostě skončila jsem v politice, což si myslím, že jsem udělala dobře. Samozřejmě já jsem od jakživa ráda jezdila, já jsem měla to štěstí, že jsem teda jezdila ze starého režimu, který jsem byla v Severáčku, takže jsem už jakoby západní svět objevila, no ale já jsem začala hojně využívat možnosti cestování. My jsme třeba hnedka v únoru jsme se sebrali s Aničkou Kostrou, jeli jsme stopem do Amsterdamu a tak podobně. Takže já jsem pak se měla na praxi do Finska na 5 měsíců, no, dodělala jsem školu a vlastně nejdřív jsem pracovala v textilu pro zahraniční firmu, pro americkou, pak pro francouzskou. Tam byla výhoda právě, jsem hodně ráda cestovala, takže jsem se učila jazyky, což dneska to umí každý, ale na začátku 90. let to byla vstupenka prostě do zaměstnání pro zahraniční firmu, že? No a pak jsem si říkala, že sice jsem studovala textil, ale jak jsem dělala to divadlo a zpívala v kapele, tak mě to táhlo kamsi. Tak jsem toho nechala, všeho dobře placené práce se služebním vozem a šla jsem dělat moderátorku do Rádia Kontakt a k tomu jsem teda dělala ještě nějaké další aktivity. No. Z moderátorky se ze mě stala nakonec jako novinářka díky Českému rozhlasu, který samozřejmě tam je ta práce v něčem jiným. No. Nic bych neměnila, protože sice dnešní doba se může zdát prostě, že politika je dost děsivá, ten konzum, jak nám tady všude rostou ty obchoďáky, ale na druhou stranu máme tu svobodu, prostě nemusíme do těch obchoďáků líst, máme větší přístup prostě k tomu duchovnu a k tomu cestování a ke všemu, ke vzdělání, to teda jednoznačně.